záhradkári, terasári a balkonári, ale aj tí, ktorých baví pestovanie. Medzi nami záhradkármi. To je osvedčená záhradkárska talk show Aleny Klíčovej s jej hostiami. Od záhradkárov pre záhradkárov. Každú sobotu od 10:00 v premiére a vo štvrtok od 18:00 v repríze. Na frekvenciách rádia Best FM. Sobotné doobedie u nás v rádiu Best FM patrí nám, záhradkárom. Inak tomu nebude ani dnes a ja vás vítam pri dnešnej relácii Medzi nami záhradkármi. Stromy sú fascinujúce bytosti. Asi si ani neviem predstaviť, ako by náš svet vyzeral bez nich. Napadlo vás niekedy, že aj stromy môžu mať svoje starosti? My ľudia, ak sa nám niečo nepáči, sa jednoducho zoberieme a ideme preč. Stromy to musia vyriešiť inak, musia sa prispôsobiť. Niekedy je to jednoduchšie a poradia si sami a niekedy je to už na nich veľa a treba im pomôcť. Ja som veľmi rada, že mojím dnešným hosťom je práve žena, ktorá pomáha stromom, Klára Hausenblas z firmy Grown. Vítaj, Klára, medzi nami záhradkármi. Dobrý den. Stromy sa v prirodzených podmienkach vedia prispôsobiť okoliu, vedia sa prispôsobiť klimatickým výkyvom, škodcom, stresu zo sucha alebo z vysokých teplôt. Ale aj táto schopnosť má svoje hranice. Stromy, ktoré sú vysadené človekom v mestách a popri cestách, majú problémov viac ako tie v prirodzených spoločenstvách. Klára, povedz nám, ako je na strome vidieť, že potrebuje našu pomoc? Tak na stromech samozřejmě vidíme asi úplně nejvíc znatelně, když strom prosychá. Suché větve v korunách, které se začnou třeba odlupovat, kůra z nich a podobně. To jsou takové známky, které jsou vlastně hodně viditelné. Někdy vidíme, že třeba uprostřed léta, uprostřed plné sezóny strom i schodí listí, co jsou taky známky nějaké slabosti, nějakého nepohodlí pro stromy. Je to nejaká taktika stromov, ktoré sa týmto spôsobom vyrovnávajú, že im nie je úplne dobré? Je to takový jako pud sebezáchovy v podstatě. Je to taková jako snaha se zachránit, to, že schazují vlastně jako listí v období, kdy by měly být v tom nejbujenějším rozkvětu vlastně v plné sezóně. Čiže väčšinou takto na sucho reagujú? Ano. Na sucho. Sucho a horko. Jsou to někdy, vlastně vidíme i příklady, a to se nám stávalo třeba v roce 2018, 2019, kdy byly takové ty velké vlny veder a sucha, že nám třeba celé áleje ve městech nebo stromořadí úplně uschly. V podstatě ze dne na den. To jsou takový vlastně, je to ten teplotní šok pro stromy, kdy z ničeho nic vlastně ten strom už to nedokáže zvládat a prostě zemře. Dá se tomu nějako predísť? No samozřejmě se tomu dá předejít, protože ta doba vlastně se dnes hodně změnila. Myslím si, že to začalo rokem 2015, kdy vlastně začaly být viditelné ty klimatické změny a začaly být v létě ty období těch velkých teplotních prostě rozdílů, velkých veder. A to byl takový impuls vlastně pro nás, že se o stromy ve městech, speciálně je to v tom urbanizovaném prostředí, že se o ně musíme začít starat. Že už to není tak, jako to bylo dřív, že stromy vlastně překonají všecko a rostou nám pro naše potěšení a pro naše příjemné prostředí ve městech, ale ta doba se změnila a o stromy se prostě musíme začít starat a musíme jim pomáhat v tom, aby vlastně tyhle ty těžké podmínky, které to městské prostředí na ně nakládá, aby prostě byly schopné zvládnout. Takže je to dostatek vláhy, dostatek prokořenitelného prostoru, což je velmi důležité. To je v městech asi dost velký problém. Ano, a je to problém. Je to problém, protože vlastně stromy stále bojují s tím prostorem, kde potřebujeme jako lidé ve městech mít veškeré sítě, ať už je to voda, plyn, optické kabely a podobně. Těch sítí je tam strašně moc a stromy mezi tím se musí vlastně nějakým způsobem prokořeňovat a růst a rozhodně to není nic lehkého. Je to jednoduché, áno. Čo som nepovedala, milí posluchači, je to, že Klára Hausenblas je z firmy Grown. A povedz nám, vy o firme Grown robíte zaujímavé veci.
Vy si robíte svoje vlastné produkty, okrem toho, že pomáhate stromom a tieto vlastne tým stromom injektujete alebo dostávate do toho koreňového systému. Ako ste k tomu prišli? Tak ono je to takový trošku zajímavý příběh. My jsme rodinná firma, jsme velmi krátce vlastně na trhu, existujeme nějaké 4 roky a rozhodli jsme se s manželem, že už nás nebaví sedět na těch pohodlných židlích v kancelářích, ve velkých firmách a že bychom chtěli v našem věku už dělat něco jako smysluplnějšího a zajímavějšího vlastně a prostě přišly okolnosti, které nás navedly k tomu, že se prostě staráme o půdu, nejen o stromy, hlavně o stromy, ale i o zdravou půdu. Takže v naší firmě máme takovou zajímavou technologii, které se říká půdní injektáž. A půdní injektáž je tady úplně nová technologie, takže vlastně je to práce se stromy, s kořenovým systémem a máme produkty, které vlastně přidáváme do půdy tak, aby byla zdravější. Medzi nami záhradkármi. Rozprávam sa s Klárou Hausenblas. Klára, ktorá pomáha stromom. Povedz nám, v tých mestách je najväčší problém. Tie rastliny majú najväčší problém práve teda v mestách. A možno asi to vedia všetci naši posluchači, ale zhrňme si to, prečo tie stromy v mestách sú také dôležité. Tak vlastně stromy plní několik funkcí. Je to zvláště v těch letních měsících je to snížení teploty vzduchu. Je to právě ve městech, kde se kumuluje vlastně na těch pevných površích, které máme zadlážděné, zaasfaltované a v úzkých ulicích vlastně se kumuluje teplota i ze střech budov a z okolních stěn. Takže ty teploty jsou naprosto rozdílné, než jsou ve volné přírodě a proto taky ty stromy tolik neprosperují ve městech. Potom samozřejmě je to zvýšení vlhkosti, protože dospělý strom odpaří 150 až 450 litrů vody. To záleží na té jednotka vlastně, ano. A možná je si každý uvědomí v létě, jak dobře se mu sedí pod korunou stromu a mnohem lépe než pod slunečníkem. Ten rozdíl teplot je prostě markantní. To je úplně jiné. No, potom samozřejmě snižují prašnost, plní funkci i akustickou, i snižují hluk. Když máme byt v ulici, kde rostou krásné košaté stromy, tak samozřejmě i hodnota naší nemovitosti se zvyšuje. Áno, to všetci poznajú, že lokality so zeleňou sú oveľa lukratívnejšie a drahšie ako tie bez. Ano. A samozřejmě je to nějaký pocitový, estetický prvek. Prostě stromy jsou, rostliny jsou krásné a vlastně pohled na ně, speciálně třeba na jaře, to máme, že všichni se těšíme, až se nám ty stromy zazelení a bude zase hezky. Je to taký program, taký program, ktorý začne na jeseň a skončí v zime a každý rok sa na neho tešíme. Tak. Áno. A aj tá biodiverzita a to miesto, kde ten hmyz a vtáky môžu fungovať a môžu nám pod tými oknami spievať, tak je to úplne iná situácia. Prečo to tie stromy majú v tých mestách teda ťažšie? Už si to tak načrtla, ale poďme to trošku vysvetliť. Tak já už jsem hodně zmiňovala ty teploty, to asi nebudeme opakovat, ale je to ten prokořenitelný prostor. Protože to, co my vidíme, jsou stromy, jejich kmen, jejich koruny, ale to, co je pod zemí... Pod tou zemou je to, nevidíme to, ale tam se to rodí. Všetko dôležité, tam sa to začína pri tých koreňoch. A naozaj v tom meste pod tou zemou je to, keď vidíš nejakú odkopávku niekde a vidíš, čo všetko v tej zemi je, tak je až nepredstaviteľné, s čím sa tie stromy tam potýkajú.
Je to tak a možná, že můžeme někdy vidět, když se sází nebo vyměňuje strom v nějaké ulici, tu výkopovou, výsadbovou jámu, jak je malá. Většinou je to prostor nějakých maximálně 4 metrů čtverečních, ale víme, že strom ve volné přírodě prokořeňuje prostě několik desítek metrů. Je to velmi omezený prostor pro ty stromy. Je to pravda, že to, čo sa hovorí, že to, čo máme nad zemou, tak skoro taký istý objem koreňov je aj pod zemou? Ano, a někdy větší. Ještě větší někdy. Jsou to hlavně ty jemné vlásečnicové kořínky, které právě jsou na povrchu, jsou ve nějakých 20 cm pod půdou, pod zeminou a ty jsou strašně důležité pro výživu stromu. Tam vlastně je potřeba mít půdu provzdušněnou, tak aby se ke kořenům dostával vzduch, což se nám právě v těch městech nedostává. Máme dlažbu, beton, asfalt, cesta, po ktorej dennodenne chodia auta, však tá pôda musí byť veľmi zhutnená. Ano, a to je ten velký problém, právě proto nám také ty stromy neprosperují. Potom určitě víme a máme spoustu pejsků ve městech. A to je taky velký problém pro stromy, protože psí moč zvyšuje kyselost půdy. Právě ten vysoký obsah dusíku v moči způsobuje žloutnutí nebo hnědnutí listů, potom opadávání a strom, který je takhle očouraný pejsky, možná můžete vidět. Několikrát denně? Ano, tisícekrát denně, ve velkých městech rozhodně. My dokonce mluvíme o takovém tom syndromu prvního stromu, což můžeme vidět v těch stromořadích nebo v ulicích, vlastně na kraji té cesty nebo chodníku je vždycky ten první strom a je vidět, jak je prošedlý. A to je ta známka toho, že vlastně je hodně napadený. Medzi nami záhradkármi. O tom, aké starosti majú stromy v mestách, sa rozprávam s Klárou Hausenblas z firmy Grown. Povedala si teda, že je to hlavne to zhutnenie pôdy, teploty, to vieme, že sú v posledných rokoch veľmi vysoké psí moč. Áno. Áno, to je problém, lebo tí psíkovia si tam nechávajú tie odkazy. Ano, značkují si vlastně ty stromy svoje místa. A potom je to třeba i zimní období, kdy se hodně solí silnice. Když to ma vůbec nikdy nenapadlo, že aj ta sol robí. Velmi velké problémy. V podstatě se zvyšuje ta salinita půdy a pro stromy to není nic přirozeného. Další, co třeba můžeme my jako lidé velmi ovlivnit, to jsou nečistoty, polutanty, to znamená odpadky, které prostě pohazujeme, když jdeme na procházku a většina zůstane právě u toho kořene stromu. Jsou to třeba nedopalky cigaret. A toto ovplyvní to jako strom? Ano, protože například cigaretový nedopalek přetrvává vlastně v tom prostředí přírodním až 15 let, než se úplně rozloží, což je strašně dlouhá doba. No a pak to jsou samozřejmě ještě různé patogeny nebo škůdci, které vlastně taky napadají stromy a strom tyto překážky všechny musí překonávat. No dobre, tak vieme teda tým stromom, čo všetko môže byť v mestách, ale zrejme platí to asi aj pre stromy, ktoré sú pri nejakých alejách popri cestách, že tam tie auta prechádzajú, minimálně to zhutnění té půdy tam bude určitě, asi takisto však. Určitě zhutnění a jsou to třeba i stavební práce často, kdy nám těžká technika jezdí vlastně pod stromy a vůbec si neuvědomujeme to, že vlastně stromy tam mají kořeny a to, že vlastně ta těžká technika zhutňuje ten povrch a vlastně jako zasahuje do toho kořenového systému. Takže to je taky velký problém. Veľa ľudí si možno predstavuje, že tie stromy sú tak akože možno až neživé. Že tam proste sú a majú korene v zemi, prší na ne a viac nepotrebujú. Ale evidentne to tak nie je. Sú to živé organizmy. Sú nádherné. A poďme si teda povedať, ako im vieme v týchto ťažkých podmienkach, ako im vy vlastne pomáhate. Tak já už jsem zmínila půdní injektáž. To je nová technologie, která právě může
pomoci stromům zlepšit ty stanovištní podmínky. Je to technologie, která aerifikuje půdu. Vlastně vysokým tlakem, takové trysky, když si to představíte, takové jakoby větší zbíječky, když to tak zkusím popsat, se dostává do půdy vzduch pod vysokým tlakem až 9 atmosfér. Čiže prídete s nejakým veľkým strojom k tomu stromu a máte teda tie injektážne pištole. Áno. Tak to, aby si to naši posluchači vedeli predstaviť. A teda idete s tým do zeme a pustíte tam vzduch. Áno. A ten vzduch vytvoří v té půdě štěrbiny. Takové jako cestičky, trhlinky a tím se ta půda vlastně načechrá. A stejnou pištolou vpravíme do té půdy injektážní produkt. A to si můžete představit tak, že to jsou drobná zrnka různých materiálů, která pomáhají vyživovat ten strom. Aké jsou to zrnka? Čo to je? Jsou to mykorýzní houby. Je to bioúhel. Jsou to různé půdní bakterie, ale prospěšné půdní bakterie. A pak to jsou složky, které trochu vylehčují půdu, jako je třeba zeolit. Potom tam můžeme přidávat kompost. My třeba používáme vermikompost, což je velmi výživný produkt. Takže to jsou všechno složky, které vlastně ve zdravé půdě úplně přirozeně najdeme. Není to žádná chemie, jsou to čistě organické prvky nebo komponenty. Čiže je to také, ako keď človek dostane nejakú infúziu, áno? No, to je krásný příklad. Áno, dostane proste, není mu úplne dobré, dostane nejakú infúziu a v tejto infúzii pre tie stromy teda sú mykorýzne huby. Áno, áno. Povedz nám o tých zložkách jednotlivých. Čo sa tam vlastne začne, aspoň tak nemáme teda úplne veľa času, ale čo sa začne diať na tých koreňoch tých stromů? Tak mykorýzní houby vlastně se napojí na ty konce kořenů stromů a vytvoří takovou síť, takovou podzemní síť vlastně a prodlužují vlastně, vytvoří vlastně síť, kterou se k těm stromům dostává více vláhy, více vody a více živin, protože vlastně je to takový ten sekundární kořenový systém, který... Korene naviac vlastne. Naviac, áno. A tie sa možno v tom ťažkom prostredí lépe někam dostanou právě ke zdroji vody nebo k lepší výživě, kterou dopraví vlastně tomu stromu. Na oplátku si něco od toho stromu berou, vlastně produkty z fotosyntézy, které potřebují. Tak je to takový výměnný obchod. Takže mykorýza je jedna z tých zložiek, ktoré stromu pomôžu. Veľmi dôležitá, určite veľmi dôležitá. Hovorila si aj o vermikomposte, áno? A vermikompost je v podstatě biomasa rostlin zpracovaná žížalem. Takže je to takový kompost, ale velmi jemný, vlastně obohacený, plný enzymů. To je složka, která vlastně pomáhá také stromům vlastně s tou výživou. Medzi nami záhradkármi. Keď už stromy dostanú túto infúziu alebo injekciu, ktorú im tam tým strojom aplikujete, čo sa tam ešte všetko začne diať? Povedala si, že mykorýzne huby teda predĺžia koreňový systém. Čo tam urobí napríklad to biouhlie? To by ma zaujímalo. To biouhlí je v podstatě taková, když si to představíme, je to taková schránka, velmi porézní, do které se dokážou vlastně schovat veškeré ty výživné látky, i bakterie a dokážou v ní přetrvávat celkem dlouho. Je to vlastně pyrolizovaná dřevní štěpka, abych byla přesná. To znamená, že to je dřevní štěpka, která je spálená pod velmi vysokou teplotou, bez přístupu vzduchu. A to nám právě způsobuje tu skvělou poréznost a to nám zajistí to, že v půdě tyto částečky biouhle vlastně zadržují vodu.
můžeme si to představit tak, že to funguje jako houba, která Čiže je to taký nosič vlastně. Takový nosič, ano, taková schránka, takový nosič, taková a houba bych asi neměla říkat, aby jsme to nepopletli s mykorýznýma houbama. Ale můžeme si to představit tak, že když třeba zaprší, tak celá ta vlhkost vlastně se nasaje tady do těch částeček a vlastně udržuje v půdě tu vlhkost pod nějakou delší dobu. To znamená, že to potom pomáhá tomu kořenovému systému stromu překonávat období sucha například. No, potom tím se nám třeba zvýší ta retence půdy vlastně, kterou nám zajistí jak ty složky, které jsme do té půdy přidali, tak i to provzdušnění, protože můžeme si představit, že když zaprší a půda je zhutnělá, tak ta voda dešťová vlastně steče vlastně po tom povrchu a k těm kořenům se nedostane nic. Když ji provzdušníme, a to rozhodně všichni zahrádkáři vědí, že kyprá půda prostě lépe nasáká vodu a živiny. Áno, preto vlastne okopávame vždy tie svoje záhony, aby tá voda sa dostala donútra. Klára, dá sa povedať, že toto ošetrenie je tým pádom na dlhý čas, alebo je trvalé, alebo treba ho opakovať? Záleží na tom stanovišti, jak exponované to stanoviště pro ty stromy je. Když budeme předpokládat, že ten prostor pod korunou stromu, kde je nejvíce kořenů, bude nějakým způsobem zachován tak, aby se ta půda znovu nezhutnila, to znamená, nebudou tam parkovat auta, nebude tam pobíhat tisíce lidí denně a podobně, tak tomu stromu to může vydržet určitě nějakou dobu. Komponenty, které do půdy přidáváme, některé z nich jsou věčné. V půdě zůstávají, bakterie se přirozeně množí v půdě. Záleží na tom, prostě na jakém místě ten strom roste. Když víme, že cesta, chodník, prostě všechno je zadlážděné, povrch je zpevněný, výsadbová jáma je malá, to znamená, že ten strom vyčerpá vše, co mu bylo dáno a musíme třeba tuto technologii opakovat třeba jednou za 2 roky. Keď prídete ku stromu, zavolajú vás, väčšinou sú to teda nejaké mestské samosprávy alebo niekto, kto má ten strom veľmi rád a zavolá vás, aby ste mu prišli pomôcť. Potrebuje každý strom niečo iné, alebo je to také štandardizované, že viete, že toto pomôže každému stromu? My když přijedeme ke stromu a víme, že je vyžadováno ošetření, začínáme tím, že si změříme zhutnění půdy. A odebíráme třeba i půdní vzorky, tak aby jsme v laboratoři zjistili ten stav půdy. A podle toho vlastně děláme i tu směs, kterou injektujeme ke stromům trošku na míru toho stromu, toho taxonu. Tím vlastně začínáme a potom přijde vlastně dohoda se zákazníkem ohledně ošetření stromu. Sú situácie, kedy prídete a zistíte, že už sa stromu nedá pomôcť? Stalo sa vám aj také? Taky se nám to stalo. Myslím si, že nejvíce právě nám napovídají houby. To znamená, že když strom už je napadený nějakou dřevokaznou houbou, potom už ten strom opravdu není perspektivní a už se nevyplatí investovat do jeho záchrany. Medzi nami záhradkármi. Ako sa pomáha stromom, hlavne stromom v mestách, nám rozpráva Klára Hausenblas z firmy Grown. Klári, máš takú nejakú svoju srdcovku, kedy ste pomohli stromu a mala si z toho nejakú obzvlášť radosť? Já moc ráda vzpomínám na injektáž stromů v Hodoníně. V Hodoníně na hlavní třídě jsou vysázené platany a ty platany jsou vysázené v betonových skružích.
to samozřejmě není vůbec vidět. Tak, jak jsme mluvili o tom, vidíme kmen, vidíme korunu, ale ty stromy mají velmi omezený prokořenitelný prostor. Tie skrúže, prepáč, že ťa preruším, ale tie skrúže sú aj pod zemou? Sú pod zemou, áno. A ja totiž Hodonín poznám veľmi dobre, sú tam vedľa kostola aj prenádherné, obrovské staré platany, ale tieto sú práve na tom námestí, ktoré bolo na novo robené. Áno. A teda zvonku to vyzerá, že tá skrúž je možno 20 cm do výšky, ale ona teda je aj do hĺbky? Ona je do hĺbky, ano. Takže ty oni stromy... majú zúžený koridor, kde majú... Ano, ty stromy rostou v květináči podzemí, tak bych to nazvala. Je to takový betonový květináč podzemí. Čiže tam... je uzavretý zo spodu, ano? Ano. Ty stromy nemají prostor. Byla to nutná ochrana právě pro inženýrské sítě, které tam jsou vedené. A ty stromy samozřejmě už ztrácely svou vitalitu a tam jsme ošetřovali celé to stromořadí, vlastně celou tu alej na hlavní třídě. A musím říct, že vypadaly opravdu jako smutně. A my jsme čekali, samozřejmě půdní injektáž nefunguje zázračně a nefunguje okamžitě, protože stromy jsou živé organismy a všechno si přece jenom trošku řídí po svém. Ale to, co chci zmínit, že za asi 11 měsíců nám volali z Hodonína a říkali, přijďte se podívat, stal se zázrak. Tak to bylo moc pěkný, protože ty stromy opravdu byly krásné, byly krásně vitální, měly velké přírůstky, krásná foliace, takže z toho jsme byli úplně nadšený. Samozřejmě tam tenhle ten proces ošetření je potřeba opakovat, protože tým, stromy... že sú v nádobách, áno, vlastne. Áno. Oni sú v nádobách, len tá nádoba je zasunutá v zemi. Áno. Čiže tam musíte prísť po niekoľkých rokoch a znova. Protože vlastně to vyčerpají. Áno, to je, keď máš kvetinačí, tak proste sa to vyčerpa. Možno tam iba tá mykoríza zostane, to biouhlie. Možná něco trochu, ale jinak výživové nějaké prvky vlastně nemá ten strom. Tak to byl takový jako krásný příklad vlastně, který nás vždycky jako potěší se na něj vzpomenout a samozřejmě, že jezdíme se dívat na ty ošetřené stromy a zjišťujeme, monitorujeme si vlastně tu situaci, jestli stromy mají přírůstky, jak se chovají, jak vypadají, takže třeba ošetření mandloňového sadu na Petříně, to byla taky moc krásná záležitost a chodíme se často dívat, jak mandloně kvetou, takže... Dá sa tým stromom pomôcť už aj pri výsadbe? Je niečo, na čo treba myslieť, aby sa im dobre darilo? Je to asi jako s každou rostlinou. Musíme dbát na to, aby strom byl správně vysazený. Já jsem zmiňovala hodně tu výsadbovou jámu, její velikost, která by měla být dostatečná, tak aby strom měl možnost prokořenit. Ale je to i o tom, že tomu stromu můžeme přidat produkty, které jsem zmiňovala, ty komponenty, jako je mykorýzní živé organismy, mykorýzní houby nebo půdní bakterie, biouhel. Už to všechno můžeme vlastně stromu přidat při tom začátku, to znamená při výsadbě promíchat substrát nebo zeminu vlastně tady s těmi ty přípravky a přidat stromu vlastně do toho startu. Vlastně hned jako na ten dobrý začátek. Budú odolnejšie. Sú stromy, ktoré sú viacej vhodnejšie do mesta, alebo ktoré nerada vidíš v meste, určite reagujú aj na zmenu klímy? U nás v Čechách národní strom je lípa a v každé ulici, v každém městě teda minimálně několik takových taxonů vidíme. Bohužel lípy nám už teďka tolik neprosperují, nemají rádi tolik to teplo a nezvládají vlastně tu klimatickou změnu. Proto se musíme dívat možná po taxonech, které jsme nebyli zvyklí vidět v našich městech. Jsou to prostě stromy, které jsou odolné suchu, odolné teplu, které rostou třeba možná víc na jihu a ta skladba stromů ve městech by se asi měla postupně měnit. Jsou to třeba třezovce nebo habrovec nebo jilm, stromy, které jsme třeba tolik nevysazovali ve městech. Medzi nami záhradkármi. Rozprávame sa o tom, ako pomáhať stromom. Klári, ty si hovorila, že chodíte teda do miest,
pomáhate hlavne stromom v mestách. Mňa by zaujímalo pre našich poslucháčov, keď má niekto strom, na ktorom mu veľmi záleží, asi tam neprídete teda s týmito pištolami a injekciami, táto zásahová rota, že je to zrejme aj náročnejšie finančne, ale vie si aj človek vo svojej záhrade nejako pomôcť tomu stromu? Tak určitě je to o té starostlivosti, o tom, že pod korunou stromu u kmene kypřím půdu, tak aby nebyla udusaná, ale můžu vlastně přidat i ty přípravky, které vlastně jsme tady zmiňovali, ať už to jsou mykorýzní houby, nebo biouhel, nebo prospěšné půdní bakterie, sám vlastně ke kořenům stromu. Ako to urobí? No, je potřeba vyhloubit vlastně nějakým šetrným způsobem nějakou jamku, která musí být hluboká aspoň 20 cm, tak aby... Kde ji urobí? Asi zřejmě nie úplně při tom kmeni? Ne, úplně při kmeni ne, protože my půdní injektáž vlastně děláme po průmětu té koruny, to znamená vlastně v takovém kruhu na kraji vlastně těch okapových větvích. Teda keď si představíme tu korunu na zemi, ano. Tak je to... Ta kružnice, kde končí koruna, tak je to ta kružnice. Až tam, vlastně. k tým periférním korínkom. Ano. Tam jsou takové ty jemné kořínky, které vlastně zajišťují výživu tomu stromu. A potřebujeme přípravky, které právě jsou na základě mykorýzních hub, nebo obsahují mykorýzní houby. Můžeme povedať, které to jsou? Můžeme. Tak my máme několik přípravků, které vlastně naše firma vyrábí. A je to mikro, které je právě obohacené právě mykorýzními houbami. A tento přípravek je potřeba dostat přímo ke kořenům rostliny, tak aby mykorýzní houby měly možnost se na ty kořeny rychle napojit. Rozumím. Ty otvory se urobí 1, 2? Ty otvory je ideálně podle velikosti té koruny. Když je to na zahradě, tak předpokládám, že třeba i jabloň bude mít třeba, 4-5 metrů průměr. To znamená po tom okruhu třeba půl metru nebo metr vlastně po té kružnici udělat takové menší otvory a tam nasypat mikro. Prípravok mikro. To sú vlastne tie živé organismy do půdy. Ano. A potom máme další produkt, ten se jmenuje humo a ten můžeme v podstatě smíchat buď při výsadbě, anebo čistě trošku skypřit jenom půdu a vlastně přidat to i na povrch vlastně pod stromy. Teda humo to bude výživa a to stačí zapracovat do půdy, to už nemusí jít do těch jednotlivých jamek. To už nemusí jít úplně přímo do jamek, protože neobsahuje mykorýzní houby, je to čistá výživa a ta se dostane vlastně do půdy tím, že to třeba ještě zalejeme, tak ideálně vlastně se potom jako sákne hlouběji do půdy. Aký je tvoj najobľúbenejší strom? No já jich mám hodně asi. Tak daj prvú trojku, daj. Dám prvou trojku. Já mám ráda břízy. Já mám ráda břízy, i když jsou břízy někdy trošku opovrhované, ale oni mají speciální funkci. Bříza totiž roste jako první strom, když třeba někde pokácíme nějaký lesík a jsou to stromy, které připraví půdu pro další stromy. To znamená, břízy nám připraví půdu pro růst dubů a buků a těch králů stromů vlastně. Takže potom vidíme, že když už máme v lese krásné vzrostlé listnaté stromy třeba, tak ty břízy pomaličku odchází, protože splnily svoji funkci. No, ty jsou milé. No, tak to jsem nevěděla. No a potom třeba já mám ráda březovec, protože má nádhernou barvu. Na jaře vlastně je úplně zlatavě žlutý. A nebo mám ráda jerlíny, které jsou třeba ideální právě do měst, krásně kvetou a jsou odolné proti suchu. Výskumy naznačujú, som sa dočítala, že stromy majú schopnosť v úvodzovkách pamätať si určité situácie, aby sa v budúcnosti vedeli reagovať na zmeny alebo na niečo, čo ich čaká. Ja si myslím po dnešnom rozhovore, Klára, že niektoré stromy si budú pamätať aj teba.
No tak to je moc milé. Tak to ti děkuji. Ja ti ďakujem, že si dnes medzi nás záhradkárov prišla a ďakujem ti aj za všetky stromy, že robíš takúto krásnu prácu. Bylo to moc milé setkání, děkuji. Tešilo ma. Vám, záhradkári, ďakujem, že sadíte stromy, že sa o ne staráte a po dnešnom dieli ich možno budeme mať všetci ešte vo väčšej úcte. Diely, ktoré ste nestihli, si kliknite na našom webe medzinamizahradkarmi.sk alebo na Spotify. Napíšte nám na sociálne siete, čo by ste chceli v našej relácii počuť. Niekomu z vás pošleme darčeky, ktoré nám sem naši hostia priniesli. Nalaďte si nás znovu o 10:00 v premiére alebo vo štvrtok o 18:00 v repríze. Od mikrofónu sa lúči Alena Kličová. Buďte zdraví a nech sa vám darí. Medzi nami záhradkármi.